Maria Pano. Ale vy to máte natrénovaný, prosím vás. Jak to děláte, člověče? Motám hlava jak Michael Jackson. Pozor, moment, stop! Musím tady vyrobit překážku. Tak, tohle to prosím pěkně musíte překročit. No, nechytejte se mě! Tak, A počáře dozadu. poté rovné, pokud možno. My jsme řekli rovně. A tady vám něco upadlo. No přímo dole. Kde to je? Pod nohou? Já si teda říkal, jestli by nebylo fajn tady mít ještě madraci, kdyby náhodou někdo přepadl. Tak na čelo. Tak a teď se budete smát vy vaší kámošce. Tak to jsou brejle LSD. Ano, tak to byl podvod teďka. Jiný bych jí dal. Ne, tady byl taky vysadil smutný a teda. A to je řidič veselý vrah? No, tak, dobře. Ale vy to taky máte nějaký zmátky čeče. Tu kuželku to bolí, pro Boha svatýho. Gabrete, počkejte, ty jsem tady já. Pojďte. Rovně. Ano, a směle kupředu, ano. A teďka odrazit se, přeskočit. Kotouleko. Ano. Můžete jít do rozkročení, to je jedno. Ne, prostě, přesto. Co jsem si zvedla? No vidíte, a počáře takhle dozadu. Po které, že? Tam je těch čas, že jo? Jak na parkovišti. Stačí si vybrat. No to si běžte, kudy chcete, ale mě dojděte na konec. A pozor, něco vám spadlo. Prosím vás, tady se vám válej klíče. Vedle. A je to! A je to zatleskejte jí tady, no, vidíte to. A ráno nechci pro děti.